Ahoj, jsme tady zpátky, po tom, co jsem došel ten dunk, který už jsme byli, takže jsem to radši přeskočil. A mi tam nebyl zbytečný záznam jednoho dunku dvakrát. Tady ještě vyhodím nějaký bordel. A to je jedno. Nicméně budeme pokračovat dál v úkolu, zbývá nám tady ještě několik tady těch oster zlikvidovat. Takže to udělám za chvíli. Ještě nás bývá jedna. Kde pak je? Tak nějak, aby se nemusel zbytečně fajtit. Tady pár dobře. Tak úkol splněn a my se můžeme vrátit zpátky do základny. Light be with you. Light bless you. What can I do for you? Have a good one. Tohle ta helma mi teď spadla, vypadá děsně. Ale furt je lepší než to, co jsem měl předtím. No, vypadá to fakt hrozně. Ale tak to je jedno zatím. Se já budu potom časem lepší. Je tady ještě jeden úkol splněný. Až najdu přesně kde je. Tady. How are you? Be good. Tak a nebereme si další, když jsou tady někde poblíž. Každopádně Argent Crusade už máme zelený. A máme tady Shamana s Entering. Go. Zase další úkoly. Victory lies ahead. Tak jeden, to bude asi ten letající duch. Jo, přesně. Well met. Go with honor, friend. Tak a úkoly nás navádějí nás dolů. Takže splníme nejdřív tenhle ten úkol. Nevím, proč se mi Fiona přesunula sama od sebe. To už je teda detail. Za úkol máme usekat tady ty červy a vzít jim maso.
včera je tu dole, takže to splníme sem za chvíli. Nicméně, vyhledáme si další specifický dungy. Toto jsme byli, takže můžeme pokračovat. Takhle. Oba dva Darthmauly, třetí si nechám nakonec, ne, určitě to je jenom jeden. Tak a můžeme jít Stradholm. Ale Stradholm odříme. Nemám nějakýho spíš splašilýho červa. Boha jeho. Ještě pět červů. Štěstí tomu se má úplně každý, takže to bude docela rychle. Posledního červa máme splněno. Tak, když už jsem tady kousek od toho, tak já rovnou zaběhnu sem dolů, odzdám úkol tady. Tak tady máme poslední državu království Lorda Reonu. Can I help you? Have a good one. Nicméně to vypadá, že už tady někdo živý asi nezůstal. Každopádně tohle byla držela vlastně klanu Scarlet. Už jsme vlastně Scarlet po nás tady byli. Takže zatím jenom prochodíme tohleto zatím. Jen pokusit asi takhle. Tak začínám být už velmi silný oproti ním. Můj level už je rapidně vyšší. Že už to není jako když jsem sem přišel poprvé.
Otvora se vyhýlovala. Tak, já se vám vylečím. Že i když jako mám navrch, tak stejně dostávám docela na zadek. Takhle to 44, no, to je docela rychle. Dorazili jsem jednotky. Vlastně když jsem vyčistil začátek, tak jsem dělal volno, aby se mohli přijít jednotky Argent Crusade a pomoct mi. Mapa se trošku pozměnila, vlastně můžete vidět, že vlastně několik jednotek už jsem přišlo. Tady odezdám úkol těch, co těm, co dorazili. Těch úkolů teda mraky, koukám. Tak většina úkolů mám takhle včetně na těch dvou budovách, v tomhletom kostele a tamhle v té kasárně. Takže tady trošku pokácíme. Tak a úkol nás vede k tomu, aby jsme zabili několik velících postav tady, v této oblasti. Jeden teda se nachází. Jsou sami čarodějové tady. Každopádně ten portál, co tady je, vyčarovaný, nás někam určitě zavede. Myslím. Aha, u nás nezavede. My ten portál vlastně využijeme k tomu, aby jsme přivolali naše jednotky, které nám poslouží jako posily. Všechno. Já mám druhý portál. Zase přivoláme další jednotky. A oni už se postaví o to, že ten kostel zaberou. Takže pane, já budu muset ještě nahoru, to něco musí být nějaká postava, kterou musíme sundat. Kde pak se, úplně nahoře, co? To je neviditelný, určitě. A tady je. Tak, úkol ohledně tohohle kostela mám splněný. Učím to dolů, až na to. Takže úkoly odezdáme. Dalšího. Tak, ještě než to odezdáme tady ty ženský, tak se vrátíme, no ale už jsem tady. Tak, další úkoly nás vedou do tady ty kasárny, takže zase veškerý úkoly v kasárnách.
Což se mi třeba na druhou stranu líbí, že mě to neposílá přes celou mapu šestkrát na jedno místo, ale že mám teď všechno prostě na jednom místě. Takže první část úkolu vzít tohle. Tak, se měli. Pokračujeme dál. Další část máme hotovou. Do sklepení, pojď do sklepení, pojď do sklepení. A, zrovna to máme úkol. Vypadá, že tady dělal nějaký pokusy, snažil se oživovat zase nějaký svoje druhy. Na to kašlu, ty nic neudělej, nemám jako ani jako úkol. Takže půjdeme dál. Takže to budu muset projít tady. Bastard! Vyhýlovali se navzájem. Já mám další druhu. Paráda. A tady by měla být poslední. Všechny relikvie jsme našli a teď pokračujeme do vrchního patra, kde by mohl být nějaká další důležitá osoba. To bylo fous, ale mě tím farbolem jsem dala. Tak, a my se pustíme do tohohle komandra. Ženská? No, takže jo. Komandr je dole, všechny úkoly, co se týče tohohle, máme splněný. Ještě se tu musí nacházet jeden Hastman Leopold. To vypadá, že by mohl být nahoře, na střeše. Jep, je tady parchant. Tak úkoly jsou splněný, já to se skočím dolů, ať to asi nemusím všechno prolízat. Jsem kočka, takže já to vydržím. Tak a nás čeká sundat Lorda Valdemara. Lord Valdemar, ten jméno ty. Se musí matuškám obracet v hrobě. My to prosníkujeme přímo do katedrály. Já, na to, že tady vládnou nemrtví, tak tady mají jako docela slušně uklizeno. Měl Valdemare.
Tak, málem mi Voldemort nakoupal půlky. Nicméně dole, my se vracíme zpět. Který vlastně, veškerý náš progres jsme tady ukončili, vrátíme se zpátky do základny. A budeme pokračovat dál. Celou jižní část mapy máme vlastně hotovou, dál se nechodí, protože dál tu patří té jakoby pro lokaci tížu smrti. Dá se tam dostat. Stačí, když půjdeme prostě tady trošku dál, ale tam myslím, že pro nás nic jinak nebude, tak je to jedno. Každopádně mám zase plný inventář, takže se toho rovnou zbavím, když už tam budu. Goblini. Tak s váma si pokecám za chvíli, teďko jenom musím tohle to odevzdat. Já si to nemůžu vzít, potřebuji plný bagel. Když já nevím, co vyhodím. Ať už do řitě. Vás potřebuje. Wow. Tak konečně. Co to zjištění něco? Tak, úkoly tady v té zóně jsou hotový. A my se máme vydat tamhle na západ do té věže, kde jsme byli. Každopádně, já tu mám ještě úkol toho goblina. Něco chce, panáček. Well, spit it out. See you around, friend. Tak jo, tak dík. Tak mě tam vem. No, to je pilot. Kam jde, mi řekl. Má obkružní zda, jo? Takže to umíš řídit, hele. Já nechci jako nic říkat, ale můžeš mi říct, kam letíme? A já už jsem ale v Hinterlands byl.
Kam letíme, mi řekni. Jo, prdele. Ale chlape, co by se stalo, kdyby nám došlo palivo? Tak si to bouchá, ty vole. A že mi chceš říct, že letím až do Badlands? To je jako kuně daleko, ale chlapče. Teď mi řekni, jak se dostaneme zpátky. Nemůžu to přijmout. Vážně. Kvaš letíš, ty vole. Jsme proletěli půlku světa. Vám chlap přišli jenom zpátky. Tyhle lidi líbnou. Odevzdám ko, ale já tady být opravdu nechci. Jaký to je level? Šlo. To by šlo, ale moc tady být nechci. Já se sem když tak vrátím až potom, pánové. Zatím se mi jako nějak moc nechci. Nemáte nic na lítání.
jsme zpátky, sice nevím kam. Do Hintlands, dobře, fajn. Ten tam musí doletět. How are ya? See you soon. Takže se znova pokocháme cestou zpátky. Už by tam mohli být. Tam do té věže jsem nedorazil, přesto by to rozsvítilo jako aktivní věž. Fiona se přesunula beze mě. Fiona je fuč. Nevadí, jenom rozdám úkol. Tak, a ještě budu muset dojít sem. Tak já pojdem. Tak se zbytečně nezdržu. Tak a nás úkol vede do toho jezera. Mám tady aktivovat speciální přístroj a mám to využít na tělo jednoho z těch elementů. A který pak to je? Invite target, no, ale počkej, taky, ale potřebuji najít ten. Tady jsou všichni stejný, tak na koho to mám použít? Jo, oni musí být živý.
Tak ještě jednoho. Tak po mně bere dál. Mám nějaký kotel. Co tady mám dělat? Využít to, co jsme nakradli. Ach, ty se měli vypadat jako oni. Skoro. Takže ty tam jsou jakoby se mnou. Myslím si, že to. A my jenom dojdeme k tomu kotli a už se mě narvem. Je tam nějaký pořadí? Takže dali jsme tam tohle. Ej! To nevyšlo? To vyšlo? Asi jo. My jsme jim akorát skurvili jejich recepty a teďkon se hrozně divej, co se s tím stalo. Nicméně asi budu muset zrušit, protože už nejsem kultista, tak, aby si mě náhodou moji zase nespletli s ním. Aha, už jsem rychlejší. Hey, very good. Tak, tuhle část máme za sebou a my se vydáme přímo za tím dalším, za tím karavanou. Aj, do prdele. Tohle je jelen, to není kamzík. Tak, přeskáčeme sem. A tady máme další aktivní věž. To je vlastně toho našeho Argent Crusade. Fiona tam odjela bez nás, ale to je jedno, už jsme ji dohnali. A tímto vlastně uzavíráme tento díl. Vlastně u třetí věže Argent Crusade. Tak zatím ahoj a pokračovat budeme zase příště.